Dnes vám nabídnu pohled na vozidlo v těchto místech celkem nezvyklé. Jedná se totiž o elektrickou posunovou lokomotivu. A co má společného s tramvajemi? To si právě představíme. Historie jediných dvou kusů tohoto elektrického vozidla, připomínajícího dnešní žehličku, sahá do 50. let, kdy se opravny elektrických podniků v Rustonce sami vyrobili pro potřeby posunu ve svém karlínském výrobním areálu. Sloužily právě k tomu, aby tam hýbali s nákladními vagóny, ať už loženými tramvajemi určenými na odkup dopravními podniky, nebo kolejnicemi k rekonstrukci tratí. Druhý zmíněný účel nám připomíná i zdejší souprava s párem vozíků, kterými se běžně převážely až 20 metrů dlouhé kolejnice až přímo na místo stavby. Stavitelé byli tak rychlí, že na místě dokázali kolejnice složit za pár minut během pravidelného provozu, a to jen za použití svých vlastních, dobře synchronizovaných rukou. Výluka pak probíhala v noci, kdy je provoz menší. Vystavené dva kusy představují nejnovější a nejstarší série, ale jak vidíme, nejedná se o žádný složitý mechanismus, takže jsou si velice podobné. Jejich kovový čepový mechanismus zajišťuje, že se kolejnice mohou přízdě otáčet a překonávat tak ostré pražské oblouky. Jednotlivé páry jsou spojeny buďto s přáhlem, nebo v případě převozu složitějších mechanismů, například vyhybek, byly propojeny prostě jen silou kolejnic. Brzda řetězová, stejně jako u dobových tramvají. Když se dnes takováto souprava podle předpisů vjet, nesedí zde pouze řidič v kabině lokomotivy, ale také brzdař na vagónu. Pro případ, kdyby se vagón utrhl a musel být nouzově zastaven. Před výrobou těchto dvou posunových lokomotiv se v Rustonce pro posun používaly speciálně upravené tramvaje. Oproti ním ale tento zázrak nese výhodu například v tom, že řidič vidí celou dobu na obě strany, což urychluje možnosti manipulace svozy. Na krajích nás kromě mohutných nárazníků zaujmou dvě zpřáhla, jednak klasické tramvajové a druhá k klasické železniční. Právě nákladní vozy československých drah totiž obvykle lokomotiva převážela, ať už po areálu elektrických podniků nebo po vlečce na Těšnovskou železnici. Do tramvajové sítě se naopak původně vůbec nepodívala. Spojení s párem vozíků na kolejnice tak sice dává logický smysl, ale není reálné. Ono to ostatně stejně barevně nesedí. Tak co? Až okolo roku 1995 byla vybavena tramvajovými koly a i výzbroj rekonstruována tak, aby se mohla účastnit tramvajových průvodů, což také dělá. Teda kromě posledního ročníku, kdy selhaly provozní brzdy. Tak snad příště.